tom náměstku, já ptal jsem se pana náměstka i všech dalších panelistů, ty prezentace potom taky budou na webu služe, který jim vzorně ospadořuje léta, a tamhle pan předseda, který nás zároveň nahrává, kterého tady mluvíme na mikrofonu. No a my jsme slyšeli advokátku, slyšeli jsme svým způsobem politika na náměstka, čili to už je sice pravda asi nepolitického náměstka, ale náměstka, a teď bych tedy dal slovo člověku, který to spojuje a mnoho dalších profesí ještě, protože je zároveň vlastně i akademickým pracovníkem na univerzitě a je tedy zároveň politicky činný minimálně v komunální politice, ale zároveň je tedy i advokátem Františkovi Korbelovi, který pak se bude muset odebírat na akademickou půdu, takže kdyby na něj někdo měl nějaký potom dotaz, tak spíš někde opravdu přísávě, aby jsme stihli tu prezentaci, tu závěrečnou debatu. A Františku, budeš ti tady taky řečnit, nebo chceš, máš prezentaci? Jo, ne, jo. Tak. Papíru, správně. Ano. František je znám, že je velký příznivcem papíru, že? V našem zastupitelství městském. Já si ho dopírám, že jsme v každý v jiném klubu zastupitelském v Táboře, ale v koalici, jo. Děkuji za pozvání. Já učím o česti na fakultě tady vedle, takže to není, že bych pak říkal, tady ještě budu chvíli. Tak já bych rád navázal na ta témata, která tady zaznívala, to znamená právo na informace a poměrně čilý judikatorní a i legislativní vývoj, kterého jsme svědky v poslední době. Já, vlastně jako Miloš, řada dalších se tomu tématu věnujeme jako hodně dlouho. Myslím, ten zákon o svobodném přístupu k informacím byl vydán v roce 99. My jsme k tomu dělali první praxi v rámci jako akademického, částečně občanského projektu. Tady jsme měli diskuzi. Ano, tady jsme měli 20 let diskuzi. Jsem z Kulové, jsem pak psal disertační práci na 106, takže opravdu k tomu tématu. Skoro 2019, takže je to 20 let vlastně od doby přijetí té 106 a 21 let dokonce od přijetí toho zákona 123/98. A je třeba říci, že před těmi 20 lety to opravdu byla revoluce. No, nic takového neexistovalo. Sice jsme měli tehdy už 10 let listinu základních práv a svobod, ale a přestože existovaly i výjimečné judikáty typu třeba toho případu Vladimíra Mynáře, kterému ústavní soud řekl, že měl právo žádat informace přímo podle listiny, tak přece v té době se to neaplikovalo, jakoby prováděcí zákony. A potom v roce 2000 ta praxe přece jenom nebyla schopna absorbovat takovou prudkou myšlenkovou změnu, že jmenu vlastně všechno je veřejné, že ten defaultní princip, nestanovili zákon jinak, tak je veřejné všechno, tak to přece jenom jako ne každému úředníkovi mentálně zcela povůli. Doba se jako pomalu měnila, hodně tomu přispívala judikatura a problémy, které jsme řešili třeba v roku 2005, tak dneska se nám zdají směšné a dávno vyřešené. Ale takové ty klasické povinné subjekty typu státních orgánů, územních samosprávných celků, tak v zásadě si myslím, že dneska v tomto ohledu jako bez problémů fungují a chápou, že informace, které mají, tak jsou veřejné. Možná jsou nějaké výjimky, ale prostě jo, ty problémy, které se... Se třeba jako řešili otázky, že státní orgány zpochybňovaly to, že jsou státní orgány. Třeba, jo, státní zastupitelství tvrdilo, že prostě není státní orgán, protože to státní zastupitelství je takové argumenty. Velmi výrazný přelom znamenal potom ten nález ve věci letiště Praha. No, 2006, kde se udělal ten krok, že se řeklo nejenom stát a územní samosprávy, ale i ty založené organizace, které stát nějakým způsobem ovládá, tak samo o sobě mají informační povinnosti. A to je samozřejmě určitým paradoxem doby, že po 10 letech, kdy ten výklad se víceméně stabilizoval a bylo vydáno 100, 200, 300 rozsudků založených na tom nálezu ve věci letiště Praha, tak najednou po 10 letech, v roce 2016, ústavní soud otočil, a nejenom tím nálezem ČES, ale tam těch rozhodnutí bylo více, kde šlo pozorovat určitý odklon. To znamená, jsme trochu možná jako svědky 15-letého nějakého nárůstu, hlavně ta judikatura nejvyššího správního soudu, ústavního soudu říkala, ještě toto je veřejné a ještě ty máš informační povinnost. Došlo dokonce na soukromé subjekty v té kauze CHAPS, to je naprosto soukromá společnost. Nějaký pán z Brna založil v 90. letech SROčko
a ta společnost Chaps vezí vlakem, tak ví, že je tam napsáno data, když vyhledáváte jízdní řády, jo? Data poskytuje Chaps SRO. Ten Chaps uzavřel smlouvu s ministerstvem dopravy, že povede celostátní informační systém jízdních řádů. Soudy řekli, no byť je to vize soukromá společnost, tak v rozsahu, kde vykonává tu veřejnou službu, je to povinný subjekt. Myslím, že správně. Čili to byla nějaká extenze, která se začala lámat kolem toho roku 2015-2016. Vidíme to, jak na tom nálezu ČES, tak třeba na rozsudku věci Pražská energetika holding AS, kde město Praha má 51%, ale soudy řekli, že tam není informační povinnost, nebo těch 51% je sice optická většina, ale neznamená to ovládání. Když prostě postudovali stanovy té společnosti, tak řekli, ke všemu podstatnému potřebujete nějakou větší většinu, kvalifikovanou, čili těch 51% to neovládá, takže je to vlastně soukromý subjekt. To zároveň vidíme, ale nejenom v otázce povinných subjektů, vidíme ho velmi, velmi názorně například v platové judikatuře, kdy nejvyšší správní soud po velmi jako úporných bolestech a mnoha letech nejistoty v roce 2015, to bylo tuším, 2014, řekl, v zásadě informace o platech se poskytují, až na nepatrné výjimky. Najednou rok nebo dva na to ústavní soud, tuším taky 2016, velmi kritizovaným nálezem najednou z ničeho nic řekl, že ne. A rovněž tam byly pochybnosti i procesní, protože ta kauza napadla k ústavnímu soudu tak, že přeskočila všechny instance, nějaký ten dotčený úředník si stěžoval na to, že prostě úřad poskytuje platy, které poskytuje veřejných prostředků. A ústavní soud prominul nevyčerpání všech běžných opravných prostředků, tu stížnost projednal a řekl, je to všechno jinak. No, takže jako do určité míry, já s takovou nadsázkou říkám, že vlastně po těch 20 letech najednou nevíme, kde jsme a u řady otázek, kde dříve jsme měli nějakou elementární jistotu, tak vlastně váháme, což to jako není špatné pro právníky, protože to vždycky takový ten stav té právní nejistoty nahrává právníkům, ale obecně to pochopitelně, že dobré není. Teď bych ještě trošku otočil list a podíval se na jeden aspekt, o kterém tady nikdo nemluvil. Vedle 106, která staví na neurčitých právních pojmech, typu podveřejná instituce, tak máme další informační zákon, a to je zákon o registru smluv. Vedle té 120 pro registru 106, tady máme ještě ten aktivní zveřejňovací zákon, který se týká smluv. A který šel co do výčtu povinných subjektů poněkud jinou logikou. Šel logikou kazuistiky, to znamená taxativního konkrétního výčtu, proto se nám nepoužívají slova jako veřejná instituce, ale je tam prostě výčet státní orgány, státní fondy, veřejné vysoké školy, veřejné výzkumné instituce, příspěvkové organizace a tak dále a tak dále. To má také své plusy a minusy. Plus je jednak v tom, že ten, kdo je tam napsaný z hlediska formy, tak není pochyb o tom, že tu informační povinnost má. Ta právní forma je prostě daná a jasná. Nevýhodou ovšem je to, že ne vždy si všichni zákonodárci vzpomenou na všechny existující právní formy. A na tom zákoně je to hezky vidět, že řada právnických osob tam prostě není jenom proto, že nikoho nenapadlo, že existují. Často, že jsou to nějak raritní formy, jo? Takže třeba je tam, máme tam jako povinný subjekt ústav založený státem, ale nebo obcí, není tam už nadace, nebo nadační fond založený státem, nebo obcí, byť je to příbuzná právnická osoba, nepochybně by tam patřila. Mohli tam být spolek založený obcí, nebo spolek, jehož jedinými členy jsou obce. Chybí tam třeba státní orgán, je tam státní podnik, je tam dokonce i národní podnik, protože někoho napadlo, že máme Budvar, ale nejsou tam už státní organizace, protože nikoho v parlamentu nenapadlo, že třeba SŽDC má formu státní organizace, no, z nějakých výborů. Čili jsou tam takovéto disharmonie, a to se vůbec nebavím o raritních právních formách, jako třeba SRPŠ. Moje děti na to, jo, tak už to většinou nepamatují, ale já si ještě pamatuju, vy se také pamatujete, Sdružení rodičů a přátel školy. Málo kdo ovšem ví, že to byla právnická osoba, no? Podle školského zákona už v těch 80. let. Čili to je právnická osoba, která dokonce nikdo nikdy nezrušil.
byť nejsou zapsány v rejstříku, tak vlastně existují a teoreticky to SRPŠ by taky, jo, mohlo být povinným subjektem. Ale... To je spolek? Ne, to je právě to spolek, jo, je to prostě specifická forma sdružení rodičů a přátel školy, jo, čili můžeme říct, že je to nějaký jako kvazi spolek, jo, má to asi nejblíž ke spolkům, ale je to prostě SRPŠ. Tak. No, ovšem ten registr smluv má tedy zbytkovou kategorii, která je definována tak, že tu povinnost zveřejňovat smlouvy mají také právnické osoby založené těmi ostatními povinnými subjekty, pokud v nich ten povinný subjekt má většinovou majetkovou účast. Znamená, i zde byla snaha jít jaksi kritériem, které je měřitelné a exaktní, protože se říkalo, no to, co je ovládání ve 106, to je sporné, že? To, co je většina, je jasné, většina je 51%. Ale smyslem vždycky bylo mít v tom registru smluv jakoby relativně méně než ve 106, protože tím základem myšlenkovým bylo, že v registru smluv musím dopředu vědět, jestli musím uveřejňovat nebo ne, zatímco ve 106 o tom mohou vést nějaké spory a ta judikatura to může extendovat. Ale teď vlastně tím vývojem judikatury došlo k tomu, no, bys Pražská energetika holding 51%, tak 106 soudy říkají, Praha to neovládá, není to povinný subjekt, ale tím početním mechanismem zákonního registru smluv má 51%, má většinovou majetkovou účast a smlouvy musí uveřejnit. Čili v tom vidím také určitou disharmonii. No a teď k tomu nejaktuálnějšímu vývoji. Vladimír Mana tady dobře zmínil tu novelu exekutivní, nakonec jako exekutivci je mu to nejbližší, čili tam potvrzuje, že skutečně ministerstvo vnitra po zhruba roce prací předložilo vládě novelu 106. Nicméně vedle toho probíhá legislativní proces pokročilejší v několika dalších vlnách. Jednak je to ten pirátský návrh sněmovní tisk 50, což byla novela 106 a registru smluv. Nakonec tedy v rámci určitých politických dohod s ANO výměnou za podporu Piráti stáhli tu novelu 106, zůstala tam novela zákona o registru smluv, která, a to je velice zajímavé, a navazuji na váš příspěvek o ČEZu, tak ta novela zákona o registru smluv vypouští tu výjimku pro akciové společnosti, kam právě patřil původně ČEZ, a pak se do ní navezly některé další instituce tím, že vydali dluhopisy, jako České dráhy třeba, říkali, že tady obchodují cenné papíry na veřejném trhu a že tady čerpají tu výjimku z registru smluv, čili ta výjimka pod písmenem H, a tu právě tato novela ruší. Takže opět se dostáváme stejně jako u té pražské energetiky holding do poněkud absurdní situace, že ČEZ tedy podle judikatury ústavního soudu není povinným subjektem v rámci 106, ale je povinným subjektem v rámci uveřejňování smluv, nebo je tam 69% akcí státu, což je většina, a ta akciová výjimka se ruší. Čili doporučuji věnovat pozornost tomu sněmovnímu tisku 50. Myslím, že teď je aktuálně v Senátu. Je v Senátu, ale už to skoro bude těch 30 dnů, čili tam by to mělo každou chvíli se něco stát. To se nedívala, ale v Senátu. Tak. No a vedle toho čerstvě minulý týden ve sbírce vyšly dva velmi důležité zákony, a to je jednak zákon o zpracování osobních údajů, čili česká adaptace na GDPR. A vedle něj je tam doprovodný zákon, který většinou je nezajímavý. Nicméně v doprovodném zákoně k zákonu o zpracování osobních údajů je doprovodná novela 106. A to prosím pěkně, ona tam není vidět, jo? To je opravdu klasický změňák, tlusťoch, kde jsou technické změny, ale myslím, že to 15. část 15. Je to vlastně jako mega novela. V podstatě je to, řekl bych, že po té velké novele z roku 2006, je to možná největší novela 106, která prošla de facto jako nějaká doprovodná změna jiného zákona poslaneckou iniciativou. A na to se velmi dobře podívejte, neboť se tam zavádí například informační příkaz. To je, myslím, skvělé. Ministerstvo vnitra o to dlouhodobě usilovalo a nebylo schopno to prosadit. Čili to, co dnes může udělat pouze soud, že nařídí poskytnutí informací, tak by mohlo učinit již nadřízený správní orgán, nemuselo by to chodit k soudu. A je to reakce na právě takové ty ping-pongy, první, druhý stupeň, že, které jsme zažili třeba v Ústí nad Labem nebo i tady v Praze, kdy ten prvostupňový odmítá, ten druhostupňový mu to ruší a říká poskytněte, ale nemůže mu to nařídit, tak to jenom ruší, vrací a takhle je to pořád okola.
čili informační příkaz. Dále se tam zavádí jako další opravný prostředek přezkumné řízení, čili vedle odvolání přezkumné řízení, což je samozřejmě jako otázka, jestli už není trošku překombinované, jo? Což jako běžné opravné prostředky, ty tam mimořádné, do toho samozřejmě soudy, ale co je největší vtip, tak ano, správně, jako univerzální nadřízený orgán, ale jenom pro účely toho přezkumného řízení, nikoli pro účely odvolacího řízení, se pro všechny povinné subjekty stanoví Úřad pro ochranu osobních údajů. Takže jakoby nějakým jako nejvyšším, byste měli možná i metodickým, jo, a nadřízeným orgánem všem povinným subjektům je UOOU. To jako klade spoustu otázek, počínají tím, zda je to vůbec vhodné, zda zrovna ten UOOU je úřad, který by nějak podporoval šíření informací, spíše jeho zájmy jsou opačné. Přes tedy jako různé poměrně obtížné interakce v tom, jak teda spolu bude vycházet to odvolací řízení a to přezkumné, jak se tedy bude párovat soudní přezkum s tím přezkumným řízením. A skoro mám pocit, když to ještě zkombinuji s tím, co říká judikatura, že v těch 106 věcech byste do toho měli tahat jakoby účastníky, to znamená ty ty dotčené osoby, jo, když třeba dobře ty platy, jo, tak vlastně dotčenými osobami jsou ty, o které jde, tak vlastně ta původně jednoduchá myšlenka, nějaké jako 106, nebo jeden úřad, jeden účastník, krátká lhůta, 15 dnů, buch, hotovo, fikce, tak se nám větví a stává se z toho poměrně bohatý, masivní proces. Otázka zda toho Mendry a hezký závěr bych řekl příspěvku. Děkuji za pozornost. Tady už právě